Svět Harryho Pottera se proplétá s řadou teorií a spousta z nich se nevyhnula ani Albusi Brumbálovi. My se dnes zaměříme na jednu z těch nejzajímavějších. Je možné, že by byl Fénix Fox doopravdy Vitálem Albuse Brumbála? A koho Albus zabil, aby tento Vitál vytvořil? S Vitálem jsme se setkali ve všech dílech Harryho Pottera, ale na první pohled tento objekt poznat nejde. Vitál v sobě skrývá část duše kouzelníka, který ho stvořil. Když tak tělo samotného kouzelníka zemře, jeho část duše stále zůstane ve světě živých a je možné pro ní vytvořit nové tělo. Pokud tak kouzelník má nějaký vitál, nemůže zemřít. Jak ale tak mocný předmět vytvořit? To se snažili zjistit i Harry, Ron a Hermiona a nakonec návod našli jen v jedné knize, Tajnosti magie nejčernější. Přesný postup ale neznáme, protože i Hermiona o něm odmítla mluvit. Víme však, že k tvorbě vitálu je potřeba zabít člověka. To je čin tak vzdálený podstatě fungování světa, že duši kouzelníka rozpoltí a její část pak může být umístěna do nějakého předmětu. Například prsten nebo kniha. Deník Tomaradla. Jsou známí jen dva kouzelníci, kteří se odvážili k činu, kvůli kterému už jen přežívali a opravdu nežili. Jedním z nich byl Herpo Prohnilý, který pravděpodobně postup tvorby vitálu objevil. Do extrému pak tuto myšlenku vzal Lord Voldemort, kterému se podařilo si duši rozpoltit na 8 částí. První, deník Toma Royvola Redla, dokonce vytvořil ještě během studia v Brdavicích v pouhých 16 letech. To kromě neobyčejných schopností svědčí o tom, jak zvrácený pán zla byl. Ještě ve svých 16 letech stihl vytvořit vitál z Gontova prstenu a nečekal dlouho ani na vitály v podobě příběžku Salazara z Myozela, pohárku Helgi z Mrzimoru a diadému Roveny z Avraspáru. Později pak během svého pobytu v albánských lesích přeměnil na vitál i hada Nagini. Pokud ale správně počítáte, tak zjistíte, že jsme se dostali jen na 7 částí duše Lorda Voldemorta. Vitálem, který nikdy neměl vzniknout, byl totiž samozřejmě Harry. Ten je tak spolu s Nagini důkazem, že vitál může být umístěn nejen do předmětu, ale i do živého stvoření. Je tak možné, že stejně jako pán zaměl Nagini, měl Albus Brumbál Foxe? Nejdřív se musíme zaměřit na samotnou schránku, která by schovávala vitál. To by byl v tomto případě Fénix. Tento pták připomíná svým vzhledem plameny ohně a s tím je také spojený i jinak. Fénix je totiž technicky vzato nesmrtelný. Když je tento pták zabit nebo zestárne, tak jeho tělo vzplane a z popela se pak znovu zrodí. Po pár dnech doroste zpět do své původní velikosti a nepoznali byste, že ještě nedávno se jednalo o pouhou kupičku popela. Tento pták je ale i pravděpodobně vzhledem k délce svého života poměrně samotářský a většinou žije v horách. Jenom velice málo kouzelníkům se podařilo ho ochočit a jedním z těchto případů byl i Albus Brumbál. Jeho Fénix Fox byl jako ostatních pár domestikovaných Fénixů velice věrný a zdálo by se, že se tak jednalo o ideální vitál, který nemůže zemřít a je svému majiteli absolutně věrný. Jak ale dobře víme, tak pro tvorbu vitálu jsou zapotřebí 3 věci. Postup, schránka, ve které bude schovaný a rozpolcená duše. Právě tato část je ale poměrně zarážející. Je možné, že by Albus Brumbál někoho zabil? Brumbálova temná tajemství odhalena. Rita Holoubková vydává novou knihu. Rita Holoubková ve své knize Život a lži Albuse Brumbála určitě do detailu rozebrala každý příklad, kdy Brumbál komukoli byť jen skřivil vlásek, ale že někoho během své dlouhé kariéry plné bojů proti zlám zla Albus zabil je docela pravděpodobné. Že by ale zrovna tato vražda rozpoltila jeho duši? V knihách se ale spíše setkáváme s jinou situací, která brdavického ředitele zasáhla a byla i důvodem toho, jakým směrem se pak ve svém životě vydal. Albus měl totiž bratra Aberforta a sestru Arianu. A právě její smrt je opředena řadou tajemství. Nevíme sice, jestli ji zasáhla hůlka Albuse, Aberforta nebo Gellerta Grindelwalda, ale to už nemusí být tak podstatné. Podobnou situaci totiž prožíval i Severus Snape. Musíte mě zabít vy, Severuse. Pouze tak vám bude pán zla bezmezně důvěřovat. Když dostal od Albuse za úkol ho zabít, tak začal protestovat. Albus ale namítal, že i když ho sice fakticky zabije, tak to na jeho duši dopady jako vražda mít nebude. Brumbál totiž tento čin vykládal spíš jako pomoc starci a něco, co mu uleví, a Severus by tak plnil jen jeho požadavek. Obdobně by tomu tak mohlo být u smrti Ariany. Je pravděpodobné, že Arianu nezasáhlo Albusovo kouzlo, ale jak víme, tak Albus si do konce života kladl její smrt za vinu. I když nám to úplně nesedí ke způsobu, kterým tvořil vitály Voldemort, který jen stěží litoval jakékoliv vraždy, tak podle slov Brumbála by tomu tak v jeho případě skutečně mohlo být. Můj bratr obětoval mnoho věcí, pane Potter, na cestě za svou mocí, včetně Ariany.
Vinil se Albus za smrt Ariany a právě tato lítost rozpoltila jeho duši? Možná by to určitě bylo a i řada Foxových vlastností by tomu napovídala. Neustále byl nablízku svému pánovi a bylo to ideální zvíře, které nemůže zemřít a zároveň se jen stěží stane cílem kouzelníků, kteří by se snažili Albusův vitál zničit. Zajímavé také bylo, že část vitálu Albuse Brumbála by byla také řadu let poblíž Harryho a Voldemorta. Oba totiž měli ve svých hulkách jádra z pera Fénixe, kterým nebyl nikdo jiný než Fox. Je zvláštní, že vám je souzena právě tahle, když díky její sestře máte tuhle jizvu. Co se ale tím pádem stalo, když Fox odletěl po Albusově pohřbu? Je možné, že se Albus znovu zrodil? Teorie je hned několik. Jedna z nich počítá s tím, že vitál ve Foxovi byl zničen při bitvě Brumbála a Voldemorta na ministerstvu kouzel, kde Fox spolknul kletbu Avada Kedavra. Trochu optimističtější teorie pak počítá s tím, že vitál přežil a Albus se mohl vrátit i s tělem zpět mezi živé, anebo se tak dokonce i stalo a rozhodl se žít v ústraní. Na druhou stranu je to pořád ale možnost, že celá tato teorie neplatí. Důvodů může být hodně. Albus opravdu Arianu nezabil a pouhý pocit viny k rozštěpení jeho duše nestačil, anebo například prostě nechtěl do této oblasti magie vstupovat a rozpolcovat svou duši. Vytvořil vitál? Ano, jistě se mu to podařilo. A nejen jednou. Co to může být? Cokoliv. Odpověď na pravdivost této teorie alespoň částečně přece jen máme, a to přímo od J.K. Rowlingové, která na Twitteru reagovala na tuto teorii slovy. Představa, že tomu někdo věří, mě podivně rozčiluje. Pro nás se tak touto teorií nic nemění, ale věřili byste jí? Napište svůj názor do komentáře a jestli se chcete dozvědět, zda mohl být Albus Brumbál smrt, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.